Takže ahoj lidi, dneska, jak můžete za mnou vidět, můžete vidět můj záběr téhle hry. Je to název Dino Park Lego. A jako tohle by vás to mělo bavit, protože já to hraju na Xboxu a Xboxu to budu hrát takhle. A až tam budu chodit, tak tam nebudu vidět, jak tam takhle jsem otočený, protože já budu sedět na zemi. Tak čau. Rychle, pomalej. Jsem Jules. Jinak si můžete pozdravit do svýho videa. Čau. Lidi, pokračování, to je mýho bláchy paňák, to je laptop, jeho vyrobený. Já to jsem si vědomil já. Nezabije mě, prosím, blácho. Jo, snad ho každej. Snad sledujete, nebo natáčíte. Poslední díl byl přesně tady ten raptor. Jo, koukejte, co umí. Bohužel se mi koukejte, co umí. Nešel najít. Nevejděte o nich. Ale aspoň něco. Aspoň je to přesná podoba. Jo, a ještě. Mio už jsem ukazoval divákům i Mio za týho dinosaura. A ještě lidi, mám za týho dinosaura, T-Rexa. Tak lidi, Bráška odešel, takže mu pěkně zboxujeme jeho raptora. Nech ho bejt. Já to slyšel! Já nic. Já už to viděl, jak blika. Já to viděl, jak blika. A je to i natočený. Kamera natáčí to ještě. Ano. Tak. Proto já vám do toho nezasahuju. Pojď. Měl sbírat penízky. Sbíral. Aby jsme mohli získat privacího dinosaura. Jo, aby jsme si ho mohli koupit. Jo, koupit jsem se dělal v úkole. Proto já vám do toho, kluci, nezasahuju. Jako ještě lidi, dám si paňáka a koukejte, co se dá i udělat. Nejdřív tam jdeme. Ale jo. A ty nemůžeš. Haha, pojď po domů. Tady může privace. Jdeme tam. To možná bude nějaká písnička. Teď. Ale jinak to vypadá docela dobře. Jdi tu pryč. Počkej. No. Tak lidi, já jsem si vzal tady z toho paníka. Mýho vylobenýho blbce. Jsem potom to rozhodovej, jak to pomenuju, ale dobrý. Pojmenuj to Dino Park Dinosauri. Tak mi to potom Míra napíše, jo? Dej to trošku jako... Ale kamče, zkus to někdy napsat sám ty. Dobrý, já si s tím poradím. Jinak diváci, jak byste věděli, voláme na Skypeu, takže všechno, co vidíte, tak všechno je u nich. Takže takhle. Mě zajímá, jak to natáčíš. Normálně zapnul jsem si program, kterým natáčím normálně obraz, co vidím ze Skypeu. Ty jo, lidi, to je úplně zábava, že? Naše máma tady ilustruje. No.
To zrovna není dobrý do videa, ale dobrý. Tak jo, jdeme tam. Taková nuda, co? Jinak tady máme svoje hry nový. Já si vylepšuju paňáčku. Tak jo, lidi, koukejte, kam jdu. Já jsem v tom kulatým těle, že mám na sobě ty kuličky. Mám kuličkovatý tělo. Ale a jak bych diváci pochopili, tak vy jste prosím tě na... jeden je prosím tě nalevo, to je kdo? Tady ten je Míla a tady ten jsem já. Tak jo. Takže lidi, koukejte, co... Já, hele lidi, koukejte, co se dá dělat. Můžete si zahrát za tohohle dinosaura, že můžete tam plavat. Děláš poslatý, jo. Míl, bácho, snad nebudeš mi rozbíjet mýho dinosaura. Až někdy za ní... Počkej, mě napadlo něco geniálního. Co? Vezmi si tady z toho. Tak. Míl, počkej. Tak jo, tu si ho dá. Tak. Tak. Můžeš. Ne, vole! Pamětá lidi. Tak můžeš už. No ta zvědavě, co zase vymyslíš. Tak jo, koukejte se. A nic jo. Aha. To nic ani. Musíš někdo. Teprve se něco bude. Blácho, nedělej mi to s tím dinosaurem. To si děláš srandu. Dej to pryč. Dej to pryč. Jo, dej to pryč, ti říkám. Ne. Mílo, to je perfektní. Mílo, dej to tam zpátky, jak byl. Udělej ho na zlatýho, prosím. Udělej mi ho za... Na zlatýho. Zlatýho. Zlatý. My. Zlatýho. Takhle přesně. Počkej, on jako může jako ovládat tvoji postavu, Míra? Jo, když je to úplně hezky. Jo, třeba když mám tohohle teď, tak on mi může předměnit barvy. Tak to jo. Třeba když nějakou barvu zmat... Dej to pryč! Dej mi tam stříbrnou, prosím. Ta není stříbrná. Teďka to je úplně stejný. Tak, máš tam stříbrnou. Ale tak už máme video 7 minut. Byste věděli. Mio, dej mi tam kovovou. Kovovou! Jakou kovovou? Ty nevíš, co je kov? A to točí jak Beyblade. Chceš, je to žraloka? Kde? Tam byl žralok, kdyby si nevysl. Kamhle. Chceš, je ho, dělej. To nejde, kamhle. Tak zkusni ty. Kousat. Hrát. Takhle. Aha. Tam jdu dolů, tam je můj žra. Ne, tam je... A kdo má někde? Ty stříbrnou. Já stříbrnou nebo. Tak lidi, já stříbrnou. Tak udělej tak, jak byla. Dej tam bílou ušky. Snad. Ale já si dám uši bílou. Tak, jdeme ptáčku. Hezky. Tak, to jsme ještě nedělali. A třeba změníme hlavu. No jo. Lidi, já se vám moc omlouvám, ale jdu... Co je perfektní? Já se vám moc omlouvám, ale musím jít pryč, jestli vás to bavilo, kde jsem byl. To je perfektní, ty lidi. Ale dneska jdu za Blákovi. To je perfektní toto. To je boží dílo. Počkej. Já vím, bacho.
Já nemůžu mít dělat čas. 9 minut už máte. 9, jo. Jo, jo. Lidi, dneska se asi budete těšit, že jdu za Bachou, ale Bacho, doufám, že mě tam pustíš, pust mě tam, já si musím vylepšit svýho teodaktyla velkýho. Hej, ty seš úplně pidižvík, ty děláš pidižvíka, já udělám oba teodaktyla. Jdeme změnit teodaktyla. Mio, pust mě tam. Pustíš mě tam, jo? Mio, pustíš mě tam. Tato. Ne, počkej, já se potřebuji. Tak jsem teď u Bláchy, tak jdeme se koukat, co to ti vyrábí. Ha, to máme. Oh, kámo, ne, nech mi to, prosím. To zníte do hlavy. Tak můžu měnit hlavu, ale mě jedno, ale to s číbama. Co mu dělat tutu? Ale tak už máme 10 minut, tak si ukončete tenhle záběr. Tak, tam. Takže, lidi, tohle už je úplně ještě Míra tam není vidět. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak dejte like a zvoneček a odběr. Dejte 10 000 lajků, tohle je nejlepší, když dáte 10 000 lajků. A ne 10 000 dislajků, prosím. Dneska už to tady jednou bylo, že jsme měli 10 000 dislajků jednou video. A teďka, co lidi udělají? Dají zase 10 000 dislajků rozhodně. Ne, nedávejte prosím dislajky nikdy. No jo. Tady to musí být nejlepší video. Když dám 10 000 dislajků, tak budete nejlepší lidi na světě. Ne, nebudete, budete nejlepší ale dobrý, na světě. Ale tak už se rozhodli. Čau lidi. Čau.